Dobrý den, vážení diváci. Představujeme vám nový Jensen z Baby Oil proti tloušťce. Zde máte názorný příklad. Ahoj! Tak vás tady dneska vítám. Já jsem tady proto, abych vám dneska ukázala jeden super test, jo. Si představte, že jsem takhle tlustá, jo. Strašně mě bolí kříž, ale vůbec ta obezita, jo, to je strašný. No, mám tady takovou rolku, vidíte. Zkusím ji protáhnout svým tělem. Vidíte, nejde to, jsem strašně tlustá. No to, prostě, s tou obezitou se nedá v dnešní době vůbec nic dělat. Prášky berete a potom stejně nic nepomáhá. No ale mám tady jednu super přítelkyni. Tady přichází, ahoj! Ahoj! Tak už si jim představila ten nový Jensen z Baby Oil proti tloušťce. Musím vám říct, že je opravdu super. Vážila jsem 50 kg a zhruba jsem celých 20. Mohu doporučit. Tu máš, Vlačko, vyzkoušej ho. Díky. Tak já to teda Opravdu pije. do dna? Nemusíš. Stačí pár kapek. A jak voní, že? Tak Ano, super. likviduje pach z pusy. To já potřebuju. No, ale nějak si chce... No a co se stalo po 12 hodinách spánku? Co se stalo? Hone, Mlačko, ukaž nám to. Já nemám žádný kilo, nemám. No a teďka ten test, jo? Tady opravdu doporučuji, fakt je to super. No to nejde. Nový Jensen z Baby Oil vám prostě zaručeně pomůže.